A máme je na dráze. Takže jednička měla výborný start, ale dvojka se silně ujala vedení. Pole se nám rozložilo. Zatím první dečka číslo dvě. Vidíme, co s tím provede poslední zatáčka. Jednička to nevzdává, snaží se. Stahuje náskok. A uvidíme, velice napínavé. Z mého pohledu dva, jedna a tři, ale počkáme, co na to naše rozhodčí.